přestrojení. Říkám si znova, co je to není. Umět se schovat, to je největší umění. Tajný. Možná se stal, mi připomíná maškární bál. Poznávám znova, že před sebou se neschovám. Tajnými dvířky ven, útěk je prozrazen. Návrat, nejde se splíst, vracím se rád. Do známých míst zbývá jen závrat, ze všech těch strán po cestách. Iveta Bartošová a Michal David. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, ahoj. Tak písnička byla krásná a přinesla se nám k ní ještě něco. Já jsem vám přinesla sebou Michala, protože Michal mi celý život přináší štěstí. Je vlastně takovým mým talismanem. Michale, kolik vážíš, prosím tě? No pronesla se 200 kilo, takže to je polovina maxim turbulence. Ale teď trošku zhubnul, takže tak jo, takhle to dobrý. Ale víš, co o tobě říkal? Ono tobě říkal, že jsi bezvadná máma. V čem? Já nevím, možná, že to je v tom, že Arturovi dávám určitou volnost a určitý prostor, samozřejmě do určité míry. Iveta pro změnu zase říkala, že ty jsi prý skvělý táta. Ano. Tak to já nevím, to musí ty moje děti vědět, ale snažím se být dobrým tátou, snažím se jim věnovat. Co znamená máma? Máma rovná se láska, něha, kterou každé dítě potřebuje. Co znamená táta? Táta by měl v podstatě ty děti připravit do života a než jsou dospělí, tak by jim měl dát správnou školu. A když je školu. Potřeba mít pevnou ruku, že? Taky někdy. Vaše písnička se jmenovala Návrat, proč? Návrat. Máma a táta znamená domov a domov je místo, kam se děti můžou neustále vracet. To je pravda, no a my jsme tu písničku vlastně napsali jako dárek těm dětem, kteří zatím tátu a mámu nemají. Iveta Bartošová a Michal David.